vlaku. Vlak Eurocity číslo 177 linky X5 dopravce České dráhy ze stanice Dresden Hauptbahnhof s příjezdem v 19 hodin 35 minut bude o 90 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výjimky. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 177 service EX5 operated by České dráhy from Dresden Hauptbahnhof arriving at 19:35 is delayed by 90 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 617, linky R15, dopravce České dráhy ze stanice Chem s příjezdem ve 20 hodin 35 minut bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 177 linky X5 dopravce České dráhy ze stanice Dresden Hauptbahnhof s příjezdem v 19 hodin 35 minut bude o 100 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výjimky. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 177 service EX5 operated by České dráhy from Dresden Hauptbahnhof arriving at 19:35 is delayed by 100 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 617, linky R15, dopravce České dráhy ze stanice Chem s příjezdem ve 20 hodin 35 minut bude o 70 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Rychlík číslo 672, linky F20, dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží a Těšín hlavní nádraží s odjezdem ve 20 hodin 45 minut je přistaven v nástupišti číslo 7. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 177 linky X5 dopravce České dráhy ze stanice Dresden Hauptbahnhof s příjezdem v 19 hodin 35 minut bude o 110 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výjimky. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 177 service EX5 operated by České dráhy from Dresden Hauptbahnhof arriving at 19:35 is delayed by 110 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 695, linky F20, dopravce České dráhy ze stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží s příjezdem ve 20 hodin 12 minut bude o 70 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 617, linky R15, dopravce České dráhy ze stanice Chem s příjezdem ve 20 hodin 35 minut bude o 80 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Rychlík číslo 672, linky F20, dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží a Těšín hlavní nádraží s odjezdem ve 20 hodin 45 minut odjede od nás.
číslo 7. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 177 z linky X5 dopravce České dráhy ze stanice Dresden Hauptbahnhof s příjezdem v 19:35 bude o 120 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 177 service EX5 operated by České dráhy from Dresden Hauptbahnhof arriving at 19:35 is delayed by 120 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 695, linky R20, dopravce České dráhy ze stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží s příjezdem ve 20:12 bude o 80 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Vlak. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 617, linky R15, dopravce České dráhy ze stanice Che. S příjezdem ve 20:35 bude o 90 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 695, linky R20, dopravce České dráhy ze stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží s příjezdem ve 20:12 bude o 90 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 617, linky R15, dopravce České dráhy ze stanice Che. S příjezdem ve 20:35 bude o 100 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 697, linky R20, dopravce České dráhy ze stanice Děčín hlavní nádraží s příjezdem ve 21:12 bude o 45 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu čekání na přípojný vlak. Prosím pozor, rychlík číslo 695, linky R20, dopravce České dráhy ze stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží s příjezdem ve 20:12 z důvodu mimořádné události nejede. Prosím pozor, rychlík číslo 695, linky R20, dopravce České dráhy ze stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží s příjezdem ve 20:12 z důvodu mimořádné události nejede. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Railjet číslo 5. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 697, linky R20, dopravce České dráhy ze stanice Děčín hlavní nádraží s příjezdem ve 21:12 bude o 55 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu čekání na přípojný vlak. Prosím pozor, vlak Eurocity číslo 177, linky X5, dopravce České dráhy ze stanice Dresden Hauptbahnhof s příjezdem v 19:35 z důvodu mimořádné události nejede. Prosím pozor, hlášení.
hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 62 linky R15. Dopravce České dráhy do stanice Teplice v Čechách s odjezdem ve 21 hodin 35 minut bude o 50 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 179 linky X5 dopravce České dráhy ze stanice Dresden-Hauptbahnhof s příjezdem ve 21 hodin 35 minut bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 179 service EX5 operated by České dráhy from Dresden Hauptbahnhof arriving at 21:35 is delayed by 60 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 179 linky X5 dopravce České dráhy ze stanice Dresden-Hauptbahnhof s příjezdem ve 21 hodin 35 minut bude o 70 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 179 service EX5 operated by České dráhy from Dresden Hauptbahnhof arriving at 21:35 is delayed by 70 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 62 linky R15 dopravce České dráhy do stanice Teplice v Čechách s odjezdem ve 21 hodin 35 minut bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 179 linky X5 dopravce České dráhy ze stanice Dresden-Hauptbahnhof s příjezdem ve 21 hodin 35 minut bude o 80 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 179 service EX5 operated by České dráhy from Dresden Hauptbahnhof arriving at 21:35 is delayed by 80 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 617 linky R15 dopravce České dráhy ze stanice Chem s příjezdem ve 20 hodin 35 minut bude o 110 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Rychlík číslo 602 linky R15 dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží a Teplice v Čechách s odjezdem ve 21 hodin 35 minut bude přistaven nástupiště číslo 6 severní část. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 697 linky R20 dopravce České dráhy ze stanice Děčín hlavní nádraží s příjezdem ve 21 hodin 12 minut bude o 70 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 179 linky X5 dopravce České dráhy ze stanice Dresden-Hauptbahnhof s
příjezdem ve 21 hodin 35 minut bude o 90 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Attention please, delay announcement. The EuroCity train number 179 service EX5 operated by České dráhy from Dresden Hauptbahnhof arriving at 21:35 is delayed by 19 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 697 linky R20 dopravce České dráhy ze stanice Děčín hlavní nádraží s příjezdem ve 21 hodin 12 minut bude o 80 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlásím změnu nástupiště. Rychlík číslo 697 linky R20 dopravce České dráhy ze stanice Děčín hlavní nádraží s příjezdem ve 21 hodin 12 minut přijede nástupiště číslo 6 severní část.